tam ostane, no zase, jak minule. Davide, za to místo To ani nevím. však mu to říkali, když se nebral to místo, tak zůstane žrat. Ještě odblokuj. Marťo, ještě to drž. Dobře, Marťa. Dobře, on má to hokejové myšlení geniální. On to zůstane. Honza udělal klíčku, že jako vystřídal. Co teď udělá? Klás. Dobře to udělal. Mantinel. Pomalu brusí, nezbylo. Makaj. Davide, už je to tvoje. Přes bránu toho. Se spadl Před hned, bránou je tam nula. mu to fuknul taky. Makaj, Davide. To je úžasný. Jeď! Honza, dopředu. Do toho! No. Ještě! Brusli, Davide, brusli. Problém jako veliký. Kdyby tam byl Zlíňák, tak je to gól. Kde ten, ty už dobře střídat jako. Musí ospat asi. Nevím. Marťa třeba. Kde ten Martin je jako? Ne, tak někdo tam musí ostat. Davide, jeď, ty fanty. David zastává. Hrál dobře, tak ho tam nechají. Už jde. Nepusť To ho. není, to je Roman. Už tak oblečte Romana. Co má za problém? Davide, proboha, nečum na něho. Průjem nebo co? Maria. To bylo v 5. Ne, Davide, je tam volný hráč vedle tebe, 7. Bože. Úplně volný, je tam Kristova noho. Bože, pozičně zase. Nejezděte tam všetci. Plácají na rybníku. Čutaná, ty vole. Zas ta 7 je tam úplně volná. Už by neplatila. Kurní, tak nemám tam za nimi jít, nepotřebujeme co? Já nevím. On za to žádne sám. Se blbě zapisovat toto. Já nevím, co vedle, Tomáš, kolik dal gólů. Tomáš brání jak drak. Dobře. Musím se taky podívat. Tomi, je tam úplně volný hen. Však už je tam 5. Ty si děláš prdel, ne? Kde je 5, bože? Na číselníku. Ale, tak je to. No, Kdo si to vyhodil? Bože, já jsem je rozpolcená z toho. Ty brďo. Neň, pískaj to. Vojto. On na tom sedí. Má to pod kolenkem. ale kuď teď to Milanovi zebral Honza. Vracají se. Já bych zatal trestné střílení za toto. Furt ještě není zpátky. Jsme se nedomluvili. Dobře, Davide. To byl David? Jo. Nezvedají tak nohy, proba, když bruslíš. Bruslí s ním, Davide, makaj do těch noh. On chudák nemůže. Už nemůže. To nezvyk, já se podívám po těch modrých a to nejsou naši. A jeď tam, Davide, makaj. Najeď mu. Stoj, Davide. Máš to na backend, bože. Je to tvoje! Ví! No, trošku víc Zase to zvednout. měl daleko od sebe, kde Bylo to by. pomalé. Ale když to měl daleko tempo od sebe, zase to samé. Pěkné kličky dělá. Pojď, Honzíku, pěkně. Ale proč se toho zbavuješ? Jeď, Střílel. jeď. Ještě. Pozdě tam dojel. No, Daníček váha. No ale hrajeme, Davide. Nehrajeme. Kdo zůstává? Mají to náročné, hoši. A Míko nikde. Martin, to je hezky ten nehukat ostatní. Ne, vedle. Když tak nepotřebuje on něco, já mu půjdu pomoct. Zavolej
Kolíkovi, jestli tam za ním nemám jít, to nemůže. Jak nemůže fotí, bože. Bože, ne. Zavolej mu, já mu půjdu pomoct, jestli něco potřebuje. Ale ještě tam má tatu, bože, nebo dědu, bože, co tam tady snad čel, pro boha, ne? Má tam dědu. Jsi si jistý, že ho tam má? Už bys tam snad tady neodešel, ne? To bylo. On má asi vždycky to před zápasovou sračku, jinak nevím. Najď mu tam, Milane. Ještě, Martine, bojuj. Vašku, Bruce Street, bosíš Bruce Street. Dobrý. Jo, tak v klidu. Teď už to bude. Davide, to je tvoje. Co je tam sedmička před Chyba, tebou? Kája nebo Roman si měli vzít výstroj. Byl Miko. No, tak tam dobře s tím čakuje. Najít mu tam k mantinelu. Davě, ale to bylo tragické. Nestracovat si. Dobré, David, pomalu. Jeď tam zase ten mantinel. Ale jeď. Ježiš. Milan! Kurník. Pozor. Bruce Lee Milda, výborně. Ještě. On to vybojoval, ale nechal to tam. To je tam. Není? Milan! Ježíš, vedle už je to poutáčané, kolik to je? Honza odevzdal. Dobře. Když oni hrají jak pomocní, to je strašné. Není, bože, je. Tam taky, bože, už se to sere. Však tam už jich musí být víc. Dívej se, kolik je tam potáčených listů. Jo. Už se hrajou hrozně. Už je tady, nebo kdo to je? Ne, ty furt Honza, bože. Kdo teď jede, Honza, nájezd? To bude druhý gol. Jak ještě však Honza spadl, ne, bože. Jim zafauloval. Kdo to tam sedí, hen, bože. Právě. To máš do zbráně, ty vole, golman nic nevidí další. Nájezd. Pěkně, abych krok stál. Jedem, ne? Honza hraje furt. Ale kde je ten Martin, jako, teď to už je 6 minut. Nevíc, co mu stalo. Ano, výborně, Davide a Milane. Já jsem se dívala chvíli vedle a hned byl gol. A jeď tam, Davide, je to tvoje. Včerejška si pěkně rozjetý, a kdyby ta hokejka byla na ledě. Bruce Lee pěkně, stylově, ale pomalu jak se víme. Nechytal špatný. Ten David. Co? Nechytal špatný David. Ten to měl chytit jako. No! Ještě! Oh! Pěkně! Kdo to dal, Milan? To jsem Milan nakonec, ne? Ani nevím. Mně připadne, že tady tento s tou bílou přilbou. David se raduje, ale nevím, jestli to bylo. Už raduje se. Už přidáme. Kdo tam ostane? Tomáš hraje s Matějem a s Lukášem. Silona. Dívej se, s kým hrajou, jo? Dívej se. Ale však Kdo jo. to tam kolem něho vozí, kolem toho Matěje. Ta dvojka o hlavu vyšší, tak jak náš David je. Vzor, v Mají to klidu. natrénované z tréninku, taky hrávají proti... Vašek po mantinelu. To byl Tomáš to veze na bránu, ty brďo. Jo? Viděl jsi to? Ne. Bruce Lee, Davide, Bruce Lee. To ten je rychlý. Bráně. A je to tam. Bože, to je čutaná. Jo, jak tak, bože. Na jeho poměry, jako. Ty vole, Tomáš tu mají doveze skoro až k bráně, do červeného kruhu. To byl faul toto. Kurník. Tomáš bez hokejky, ty vole, to jsou hajzly. Brána, Davide! Nefaulujte! Co tam teď dostává? Teď někdo musí ostat. Ukne, pak dostává, pak mi to teď komedie.
děsí je mu blbě, on ani nemůže jet dom, jako, on musí ostat, mě horko. To mohl písknout, ne, pro boha. On do něho šel, jak... Pozor. ale tím to neudělal. Se kombinovali. Vyhoď to ven! Když to může Milana, tak jsme skoro čistí. Milana volná. Jeď tam, Milane, jeď. Výborné. I pochvalu dostal od pana Pešáka, dobře Honzo, když vždycky objedou. Mě to tak uskočilo. Dobře, Milane, a jeď. Je tam už. Bože. Taková škoda. Jsi spadl. Kolik vás hraje, bože. 1, 2, 6. Davide, ale jeď mu tam. Nebuďte tam oba vzadu. Bože. Dědět Vašku. Jeď před bránu. Stoj. Vyhrál do těla, to se No. nesmí. Honzo, záda, máš tam. David! No. Jej. Davide, Bruce Lee. Tyba, do přilby. By měl ale přerušit, ne? Ne, že nic není, bo jsem se válel pouze do přerušení. Jeď, Vašku! Gól, kdo dal? Když je to Matějovi nájezd. My ne. No taky s veliký humbuk, to je fakt. Vyrovnat! Co to jedeme ševci? Už si vyrovnáme! 2-1, ne? Pojďme! Kurník. Můžu teď aspoň mohl naskočit ten tým. Salko, že to foukne, spadl sám. On máš, ne? Letí ale do Hollywoodu. Ne, že jejich spadl. Jo? No, mně se to strašně plete nejspíš. Ale najít v mantinelu. Minutu. Davide, je tvůj. 3x15 se hraje. Jo? Ještě, teď už neprojde kurník. A jeď, Davide. 3x15. To bylo podražení. Regulárně. Kdo, koho? Ale hovno, co to... Padlo mu přes hokej. Ale kravína, to překombinoval. Honzo, drž si ho tam tu šestku. Ježišmarja. Ty mi Davide asistenci, víš, to koní, Davide. To byla krpa. Bože, takovou, zase hokejka daleko toto a podjelo mu to, klasika. Mantinel. Honza, gól. Honza! Bože, tahne to tam Martin do brány. David. Jo! Pěkný. Poslední minuta. David zůstává. Poslední minuta. David na body. David vyhrál bulí. On hrál jak David to bulí. Pojď. Bruce Lee, počkej, musí odhadovat Ježišmarja. pomalý, jak... Moje nervy. Poslední záchrana. se klepe ruka, ty logo. Niko, honem. Niko, ale musíš Bruce Lee, Davide 15 tam. vteřin to už udrží. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, konec! Si dát poleně.
Pozor na toto. Je to takové to goly nebudeme dostávat, doufám. No, to je úplně na hovno situace, bože, Fertoven. Že v 5 se dá hrát. Jsou pod velikým tlakem teď. Těch fandí a tam Mantuelu 2. Budem tam taky ne, to mi to lepší. Běž, já tady Věra byla nahrávám. chvílku tady a chvílku tady. Že došla jsem chvíli. Fertoven! Dobře. Slabá střela. Dobře. Pojďme do vedení. Hoď to tam hned. Dáme góla! Pojďme! Dobře, Marťo, a jedem do předbránu. Byli tam dva. Jak si trmá vrma. Že to tam odtlačuje ty logo. Dobře, David, výborně. Jeď, Marťo! To nestihne. Pál! Škoda, do klína mu to hodil. Škoda. Co se zastavil čas, bože, co to je, bože? To jsou míra špatné. Já nevím, jak budou dlouho hrát. Až padnem, On to teď to Jako- pustí, rybu asi dát dél, no. Chtěli tam jak si není pokusí po dobré. rybu. pro nás. Střelí. Honzo, to jde to tam až k tobě. No! Honzi, ještě. Taková šance. Dobře, Davide, ale nepadat. Podej se. Bude kolem tebe puch. David, ale Ondra. Jeď, Davide! Sleduj hru! Kurník. Co? Ty jsi jednou tebe trenéra. Pozor. Co Honzo? Pojď, Honzo! Teda z vále. Ta Honza ke stahovačky zkoušela ty logy. Dostane kdo, Milan nebo David? Už nemůže, dívej se, jak plete nohama. Bože. David, Davide, ty. sotva leze, bože. Dobře, Vašku. No, Martina, gól. Ještě! Pojďme! Bruce Lee, Davide, to je ono, nepůjď ho tam. Logo. Ty vole. Kurník. Takový blbý gól, ty vogo. Oni sami takhle dostávají. Nebyl ten golman nahoru podražený, že tak letěl? Když tak naším Davidem, že? Byl tam blbý, David. 3-2. Já jim pak s Ostrem nevyhraju, jako. To vůbec. Bruce Lee, Davide, Bruce Lee. Proč ne? Už by bylo. Pojďme. Samozřejmě, ale David! oba ne. Vašek. Kurník. Vaškovi to měl hodit. Pouštět Tam teď se dostane, Vašek tam teď dostane, ne? Martin. Bože. Mají jim to říct ještě, než odjedou z ledu, oni pak zbytečně jedou pryč. Ale aspoň to není tak blbé, že tam ostane, on stejně hráč musí vrátit, jakože aspoň. Kdyby pak řekli, že nestřídají a někde tam čekal na nájezdu. Mají jako. dělat, když je jich 5 jenom. Ano, ale jakože vystřídat. Martin, Honza je tam. Kurní. Jak přes ty dva by to Ale ježiš, kdyby to přijala zvolený, bylo tam volno. Dobře, Marta, dáš ho! Rychlo před bránu. Byla šance Sujako. To nebyl žádný zákrok, mu to hodil do klína. Byl moc z úhlu už, no. Tak jsem ho udělal. Se David, výsledku výborné. Hraj, jeď! Upustil. Mám pustí, jo. Honza, kdo dostane? Milan, ne? Ty vole. Pojďme, Jsou zákroky, Davide. Vojtě. To je ono, a nepadaj! Aj. A je tam patenka. No, běžte po něm někdo! Kurník, nejezdí k němu, Davide! Ježiši.
Vašku. Nevadí, aspoň ho plácají na prázdno. Zachraň to ještě. Má to? Má, hraj, jeď Bruce Lee. Rybníkáři. Nejezdí tam, jede tam už Vašek. Vašek ji střídal. Kdo tam teď dostane? Vašek tam má. Zrovna. Není. David zůstal. Vašek správně Dobré, nezahraje. času dost. No. Odpočinem chvilku, je nás málo. Mrkneme na tom a mezi tím. Nefauluj, Tome. Tě podrazil tomu. Oni taky faulujou. A jak? Davide, běž dozadu, proboha, zacpěť na bůli. Dívej, Tomáš to vede. Viděl jsi to? Ne, nestíhám. Jak mu to zebral, ty vole. Se na to stěším doma, až se na to podívám. Motáš. No, vem to a jeď. A jedem, Davide! Dívej, Lukáš s Tomášem. Ale, bože, Davide, ty vůbec neumíš bruslít, bože, no! Ještě! Vem si to, přijde to tam tomu Milanovi, co to bylo jako. Ten moc výjíždí ten David. Je tam volný! Bruslí, Honzo, bruslí, jak tam první. Martin. Jednička je kompletní. No jo, už toto moc musíte být sehraní, taková To trojka. pěkně ale udrží. Ano. On to jako jenom tak nestrácí. Oběť! Ještě! Honza! Už ji vyrovnáme, to by byla škoda. 9 minut. Nikdo nedojde. Viděla jsi to? Podívej zadovku, Honza, ty vole, to byla paráda. Co? Mají zadovku, to přihrál, mají blokační zádama, tak to poddal a přihrál backendem. Jo, komu? Mám Martina, To se musím podívat doma. pojď to tam mám. Dívej, Ondra, jak valí. Jak s ním jede celou dobu. To je fakt, ten David, to je tempo, ty vole, že byl mají líští. Ne Bruce Lee. On už nemůže. Ještě, že to mají ten odpočinek. Ty. Tak, pěkně, koníčko, to neprošlo. Dobré, pojďme. Někdo před bránu, ergo Davide. No, oba vás dobře vychrostal teď. David. Nebyla moc pěkná. On vůbec nebyl soustředěný. Stával a nečekal, že na něho půjde střela. S Krkošem by to dali, jako no. Já si myslím, že jo. Však on to říká, že mu to by vychytal. zachytal, že by to... Teď zpět snažit si na bulí. A on prý bude končit, nebo co říkala Věra. Cože, jak končí. Pak toho stejně nechá. Proč nebruslíš? Tak potom dostanete tu jeho výstroj. Cože. Ano. Oni se bavili o té výstrojšováně. Ona říkala, proč toho stejně nechá za chvíli. Jako tam nepadí z Marky. Bože! Že? Aj. Vykryl to nebo nevykryl? No a Marťo, dáš tamhle. Škoda, se odrazilo tak moc. Ještě zkusme. Pojďme, Milan dá. Ne, tak blbě to projde. Petr Mavrmahen, tak dívej, kolik jich je tam na hromadě. Rugby hadra. Míko už nedojde, to jsme kolik. No zrovna to pět Davide ven. Ještě máte, ještě 1/3, ne, mají? No. Vyrovnat. Snad budeme do toho Brna jezdit. Hned na Vaška zpátky. Co? Snad budeme jezdit do toho Brna 2krát. Jak 2krát, bože. Týdně. Pojď.
Pěkně nohu, pěkně. Davidovi chybí v tom bruslení, no on neumí kmítat rychlej nohama, on to, na to prostě sere, nezrychlí to. Jeď. Musím uklidnit. V klidu, Davide, počkaj si na něho a neprojde. Dobře. Marťo, pál! Co to bylo za střelu? Zas to měl kilometr. On by potřeboval. Ještě mezi nohama. On si ale blbě zase najel. Ale však on je furt blbě pozičně. On by David potřeboval jako 10 nebo kratší hokejku. Vzhledem k tomu, jak on je furt předkloněný. Myslíš, že ho má dlouho? Nemá ju dlouho, on je furt předkloněný. Nevím proč, když se to naučil. Furt je úplně rýje držkou zem. Stojí, nebruslí. Ten je tvůj, Davide. Ještě. Kůrní, ten vyšuchtá. Dobře, Milane. Tam do něho rýt, to je to možné, to ten rozhodnutí. No! Jako, David backhand. by do něho hráč 3krát. Honza, kůrní. No, co to bylo? Nic, to nebyl faul. Pozor, sexy. Když kolem něj jede, tak do něj narazí, až Ale se tak to nebylo, zatočí. nepřeháňaj. Minule jsi to Milan, říkal taky a nakonec něj Honza, říkal, to byl no. faul, měla zpravdu. Nevím, možná jo, trošku jo. Nenechá, kurník fukni tam nájezd za toto. Nemají co hrát. Za to, že to odrazil, Jo. je tam. No jo, ale budeme mu muset dát to odměnu. Jsem říkal, že kdo dá góla, ten dostane odměnu. A dál ho? Dál. No nevím, Myslíš, že nedá? nevím. Podívejme se na počítači. A nehraje David jako to už zase. Mám pocit, že to dal ten Zlíňák, já si nemyslím, že mu to odrazilo od hokeje. Vlastní hokeje nejsou jako hokej, góly v hokeji. Počkej. Má ho. Matěj, No ale hrajte. Tomáš nechytl 3 hrát. Ježišmarja. To byla přihrávka, ty vole. Bože, tam na tom leží. Pojďme, Honzo, to je ono. To nebyl Tomáš, to byl Lukáš. Hoši, už se na to nedá dívat ani na jedné straně. Bože, tam ručně to on zaspal, ty trenér mu musí na něho volat na časoměřiče, že má pískat toto. Tragédie, bože. A kde je časoměřič? Tady, tento. On to tam asi dává ručně. Brusli tam, Martine. Není to v pohodě. Přestaň chlastat a pískej. Davide, jeď dopředu! Bože, to je bruslení, toto. Vašek jede, Vašek nejede. Dobře, Davide. Bože, zás. Klasika, předklonica úplně až aby držku rýuzem. Ne, aby si k tomu došel. Nejhloupý, no. Ne, on netrpělivý, on prostě to dělá vždycky tak. Ježišmarja, to byl pád jak hrom Lukin. A Vašek. Kurník. 4-0. Vyhoď to, Tome. A to je Lukáš. Má to? Dojde. Konička, to neprošlo. Ještě. Bylo vyčerpávající pro ně chudáky. Jedy. V klidu, ano. Dobře to myslel. Tam už bylo, už to bylo takové, měli ještě počkat chvílku. Hraju 16 minut teď opravdu. Ta první to se hrála navíc, jako, jak tam budu zapisovat. Teď konec. To byla cvičná minuta. Ty pok, jak to zvedl. No, taky to nemusel vidět přes Davida vůbec. Ten David spí nebo co, náš jako. Dobře. Vašek už tam jede. Vašek je tam. Ty, Davide, už tam nejezdí, že tam Vašek, bože. Ten David tam vždycky jede tak, že přes něho ten golman akorát nevidí a neudělá tam vůbec nic. Pojď, Martě!
Nejezdí k němu, byďte k bráně, sakra, Davide! Jak se tam a vystřelíš, kurník? Jede k němu, ty vole, do rohu, ty vole, a to nesnášám. A těka si ho přijde, po čemu to bude za zádama k bráně? To ztratí. Tak Marťo, Furt to dělá, huša do něho může, nefauluj. počítám, že ten Miku dojde, už asi nedojde. Není už. Ještě 1 minuta vlastně. Kurník. Konec, No míl. to není konec. Honzo, jď dopředu, jeď ještě, popojeď si. A záda, už tam jsou tam 2, projde to. Neprošlo. Vracej. Když vracej. To byl pěkný, no. Zase, že to byl krásný gól. Počkej, Tomáš se raduje. Ano, jí dali góla. To dá Co máš asistenci? Nevím. No Matěj určitě ano, ale... On ještě asistenci žádnou nemá, chudák. Jako Ale jel tam s ním, tak já nevím. No, nevím, těžko. Já si taky myslím, že se tam dovezl, že Tomáš se jenom s ním svezl asi. Ale bylo tam aspoň u brány. Konec. Já to Peťo oboje nestíhám. Chci se podívat na internetu potom. Je teď klasik, jaký si ten časově říct, ten zmatek jak 5 korun na ty vole. Trenéři tady pustou žrajem. Je pravda, že Ačko, jednička, Ačko. Bože, dívej, co tam má, teď kalkulačka, ne? Ačko začal dřív jako hrát. On dělá, on chrápe, nebo co? Jeď, Marťo. Ještě. Kurník, člověk jde si do blba. To jelo před ním tam. Dívej, to běžel nájezd. Jo. Vystřelil, ale úplně asi metr od brány vedlo to letě. Neví, co by Tomáš udělal v nájezdu. Už vystřelil by to tou jeho hned prudkou Ale střelou. ty to mám ten posunut, vidím. Zrovna Davide Bera, jeď, ale bruslí s tím. To jsou na něm 3 jak bosí. Hlavně, že má ten nové dresy. Hlavně, že máš tabulku. Ano, buď tam, Davide, tam buď. Kurnička, to neprošlo. Tam buď furt. Jeď s ním. Tak výborně. To hezké, David, co teď udělal. To byla Ho střel. předjel a nedovolil mu nic. A když do něj to je jedno. Už neotáčej se zádem a k tomu kupu. To byl reflex. Vystřelila, pokud už byl jinde úplně. Si to necháváte, hoši. To nesnášám toto vyhazování jenom tak jako bezdůvodně. Má to svoje důvody někdy, ale tady on musí jet jako. Však ale už to dělají, Honzo. už to dělají Ale to byla úplně jiná situace, nahazujou. ale to byla úplně jiná situace. Myslím, to David tam prostě vyhrál, jak to má, on zabil v nepříjemné situaci, špatně najetý a těch, Skákalo ještě. teď hráli, on za teď hrál v kuse 3 minuty. Kolik? On už nemůže chudák. Když se časovně říct, jak to je zatavený hráč po půl minutě, jako když maká. Nevím, jak to tam rozepíšu pak ty. No všetkým stejně, všetky nemůžu stejně zas. Někdo musí jet víc, protože je jich 5. Oni už nemůžou, sotva jedeš, jak to vidím. Ježišma, jak Brunátný nemůže. v ksichtě. Výžraný, jak překládá pěkně. Druhá strana, Davide, je tvoja. Brání O2 už. Co už teď bráníte? Útočte, teď už nic No ale už tam někdo mu jeďte, kurník. Oni už nemůžou. Už ještě vydržte 12 minut. 5 to Možná, že vám ještě ze 2 přidají. 5 odehrajou turnaj, bože. Tak dobrá. Kdo tam teď dostává? No někdo musíte, ale... Bože, nespěte, trenéři. 1, 2 jenom.
Já nevím, na co tam hledí a trenéři. Já často dají góla, to je průboj na strunu. To nelíbí. No, dáš! Není, nevadíš, hoď to tam zpátky. To je takové... Koukne to, už si dává pištělku k hubě. Klidu. Koukne, dobré. Gól. Zase Matěj, ne? To je zase trik. Zase Matěj. Druhý už má Matěj. Dívej se, ale oni jsou o hlavu větší ti kluci než on. Je tady Vašek úplně volný. On je zná z tréninku, on na ně umí. A ten golman je malučký, se podív. Tato. Ale blíž trošku přijeď. Ten golman je malučký, se na něho podív. Jo, to je možné. Pojď, Marťo! Kurva, to není možné. Makaj, Davide, ještě makaj furt, to vyrazí. Přesně tak a jedem. Co to bylo? Simuluje. Pojď, Marťo! Až. Stoj tam, Davide. Co to bylo, jako jak do něj narazil? Buď, co je tam za válanů? Drž to tam, Martine. Jak připravím to na šuchtaj, škoda. Davide, toto je ale na brzdu. Pro boha, nemůžeš to dělat otočku. Už myslím, neumí ani zabrzdit. On to málo používá brzdy. Ale toto nemám, Lonzo, tak to pálí přes tunel. Před bránu. A je tam. Dobře. Vašek nabušil. Mně líbí, že ti rozhodčí písknu a rozehrává se, ne to tam čekat, až to rozhraje, neříkat nic. Bože, ten tam udělal držku. Už si dávajte přednost dať. Franta byl teď jen šanci, člověče. Minimálně dal góla. Jo? Bože, ustoj to dobře, Davide. Pošli ho na led. Drbal do něho. To je očividně mladší než Davidem ten kluk. Dali góla. Dostali to. Pozor. Nedá, dostane. Mám teď jsem odpsat Milanovi minusový gól, když nehrál. Minusový gól. Když on šel střídání, se dívali a řekl Milan, jeď tam, on se otočil a padl gól. Chrápou ti trenéři. Ano, já nevím, to bylo nachystané. Ty mají jich tam jak nasraných, taky nám mohli půjčit. Jednu line. Nebo ze dvě. Pojď, Milan. Dobře, Milane, pěkná stahovačka. On tomu Vaškovi měl nahrát. Měl, no. Je tam. Vašek tam úplně volný. Milane, už jeď po něm, ale... Dobře. Pojďme. Vašek, to je ono. A pojďme, Vašku. Pojď. Čel. Pořád čas obléct táju a otočit.
Jak nás střela, to tam mohlo projít, klidně. Jako, že oblečený. Dobře, Vašku, ještě tam je Pughen. To on, Henka, to je on. Si ho prolustrovali. Cože? To je on, ne? To je šiltovce. To není on? No, kdy nebudu hledat, bože. Čekají, bože, to je taktický boj úplný. Pojď, Davide, nemůžeš tak padat, bože. Vašek ho vystřídal. Škoda, už tam mohl on zabít to dál moji asistenci, David. Hen je v čepici oblečený. Kde? Hen vedle kluků ostatní. Podle zbylívačí. No proč? Nevím. Že nevypadá, že to bylo zelený nebo něco. No, tak to prostě není, to je vidět jako. To je prostě jiný level. On taky tam má kytky občas, ale... Ten dochytá. Spousta gólů byla laciných takových ty dorážky tam a to leží a nevidí to. Normálně měli Davida do Bčka, teď pošle do Ačka, nesrat se s tím. Se podívat, co tady hraje. No ale Davide, nemůžeš tam pro boha čekat. Ještě Vašku, tlač na něho. David, drž si tam to posledního, přesně tak. Nejezdí tak blízko k branářovi, Davide. Co tam jezdí, Second service. Davide, máš už být hen, máš být najetý, na co spíš? Dělal jsi to teďka? Ondra vyhrál bully a nikdo tam potom nejel. Potom ano, Zlíňáci. Dobře, Davide, a my ho zapojďme. A ještě David. Už nevládze. Já nevím, ty vole, to má tak na hovno fyzičku, nebo co mně připadá, pojď by měl umřít každou chvíli. Člověk došit nemůže bruslit, to vidíš. Se akurát si unavení. V 5 to hraju, ty vole. Už taky mohli hrát ve 3, ty. Dobře, a hoď tam zrovna prostřed, co tam dal na Honzu. Je škoda, tě z toho šanci na druhé straně. Teď byl. To ale nemohl, ten zákrok byl krásný, že mohl. Když byla dorážka, takže nedá. Dívej, Matěj, si to rozvezl. Na ten chyběl Tomáš na dorážku, No. Tomáš si tam jezdí. Bože. To taky ho zase měl hučat, ty to pokopí půl roku. To by mohl. Dívej, co to dělá. Další. Viděl jsi to, co to dělal? Tam se utočil a bral si tady jezdí. Třeba za půl roku bude dobrý. Kdo? Tomáš, jak pružina. Jeď mu, Davide, musíš šlapat do toho. Ale jeď víc k bráni, kde ti tam bude dávat. Ježišmarja. Tam ano, ještě kousek si popojí, už tam popojíš ať postupně, už do těch 10 už byl až tam, kde měl být, bože. Nebyl, bože. Ještě Davide a Martin jedem. Vašek, David, brusry. Ty vole, ale brána prázdná byla, ještě si to netrefí. No, že furt je to u Davida taková ta hra, hlavně to ubránit, to je prostě, a má ty betony dobré, jako ty nohy, ten David, jako, ale se možná pomalu strašně zvedá, bože, David, no. Já čekám, že dojde Míko a Míko tady stojí a díve se. A co se mohlo stát? Prolustrovali nebo co?
Nemá hokejku, nebo já nevím, jaká to prkotina. Však my máme, Ty vole, ten bíl, přesně do ruč. však my máme hokejku. To Už je alespoň 11. byl dobrý gól, ale Kolik? nevím, je to možné. Musím víc než tam vedle, ne? Tam Hoši, vy si nezasloužíte ani párek. ležte na tom, ještě chvíli. Kde je, jak se jmenuje. Lukáš na tom leží. Tomáši, nezvedej se. Tomáš. Už nehraj. No já si to vezu zrovna, teď to pískne, taky kurňa. SG3. Ta poslal jakého si jiného, tento Kdybych neto. měla to kafe, to ho že to je ženská. Dobře, Davide. Dobře, Vojta, to bude. Vojta tam vychytal, ne? Zaseknu, bože. Ty vole, tato si opravdu střelí. Ale jako mělo to i oči, nakonec ta přihrávka, že došlo to k Milanovi, tak dobré. Je to platné. FK, teda FK. Dresy spát, vyhráli jste, nevyhráli, tak dresy zpátky. HC mlátičího mantinelerský dron. Čeká do ní to všechno. Vyhráli jste, nevyhráli, tak dresy zpátky. Bože, bruslete trošku. Ty vole, už to teda. Konec už.